Thank you.
u zvučky. Pěkný to máš.
pursuing. Jako hovno. Thank you.
nahoru. Já vím. Tady. Pojde sem. Ten nás tady zabije. Taky brčat. On si to loho. Já jsem schoval za strop. Ahoj, ahoj. Teď si zapni předek, vole. Vole, jako hovno. Tady okouk, ale a jenom na zadek. To budeme zaházený, vole. No nejvíc. Ty vole, jako hovno. Nejvyšší a F-patem. Nekam na no. To ten hup je nebezpečný. No. Thank you.
zdravím.